polistopadový kartel, nová totalita a její hlavní reprezentant, pan premiér Fiala, který má pořady, sám chodí do televize, do České, do CNN a tady včera mluvil o tom, že předchozí vlády, ale které, pane premiére, vždy ta Česká pošta byla poškozena zásadně hned u vzniku investiční poštovní banky. Oni měli ten kšeft. Potom přišla asi jedna banka a řekla si, jo, to je dobrý kšeft, tak zkusíme přes tu naši vládu zničit tu IPB, aby jsme dostali ten kšeft. Takže místo toho, aby občané chodili na poštu a měli tam banku a měli tam za jednou přepážku úřad práce a Českou právu sociálního zabezpečení a všechny toky ze státem by měli na jedném místě a k tomu malé potraviny a k tomu hospodu, srdce každé obce, no tak jste to zničili. Takže nemluvte o nás. Hnutí ano, nikdy poštu nemělo. Já jsem to vždycky kritizoval a odmítal jsem sponzorovat ztrátovou poštu, protože tam dělali kšeftiky. A pokud jste neviděli video paní Bobošíkové, jak v tom pokračují za pana Rakušana, tak se podívejte. Nadále se tam plítvá. A nechápu, proč pošta nechce těch 300 boboček převést na obce, na města, které se postarají a určitě budou lépe hospodařit. Takže historie České pošty je dlouhá a politici tohle unikátní, politici myslím ODS, ČSSD, KDU, Stán, oni se mění. Ne? Jednou šéf KDU ČSL, z s komunisty, potom ho vyhodí, založí Bečko, ODS, to je TOP 09, teďka tam zestanu, ne? to je stále stejná parta. Proto říkám polistopady kartel a všichni zapomínají. A ti, kteří volí pěti koalici, vůbec netuší, co o tyto strany. A tyto politici mají za sebou. Je potřeba jim to říct, protože provládní média, nová totalita jim to samozřejmě neřekne, protože jim to nevyhovuje.